Metoda Roche je úžasná. Já jsem vlastně hledala něco, co mi dá odpovědi vlastně na život, jak funguje. Našla jsem metodu Roche, dala mi na všechno odpovědi, dokonce něco víc, co jsem nečekala. Ten pocit naplnění, že můžete vlastně říct svoje slabiny a nemusíte je schovávat, to je prostě nenahraditelný. A to, že si jich zbavíte natrvalo, to je prostě úžasný. Jo. Ten pocit jsem zažila jenom, když jsem porodila své 3 děti a není nic hezčího. Děkuji za všechno a je to nádherný, když člověk může žít svobodně. Děkuji.